AVU, Akademie výtvarných umění, mě strašně moc obohatila. Měla jsem možnost se seznámit s lidmi, s kterými se přátelím dodnes, s kterými si mám co říct. A když si vzpomenu na studia, tak opravdu si myslím, že jsem studovala i v úžasné době. Byla jsem v prvním ročníku po revoluci. To znamená, že vlastně ten můj ročník jsme byli první studenti nových profesorů, kteří taky přišli do školy. A to prostředí, které nám ta škola poskytla, vlastně obou, jako i studentům, i profesorům, se vlastně zakládalo na obrovském nadšení a svobodě a takovým konzultování té práce, těch postupů a myšlenkových nějakých plánů. A všechno to bylo spojené s tou nadějí a bylo to velmi jako přátelský. Nebyly tam, a to jsem si nevšimla žádných prostě vysloveně jako rozbrojů nebo takových jako kritických linií. Bylo to hodně o tom, že jsme se dostali do školy, která nám poskytne prostě to, co potřebujeme ve výtvarné práci, no, v umění. Tak. No, teďka vzhledem k tomu, co jsem řekla před chvilkou, to až tak nebylo. Bylo to teda z mé strany velice jako fajn. Neměla jsem pocit, že by mi něco chybělo. A tehdy teda se nevystavovalo jako mimo školu, dokonce to nebylo ještě vnímáno jako dobrá věc. Škola byla tehdy jako vnímaná, že se připravujeme k výstavám, že si nějakým způsobem budujeme prostě, ať už po technické stránce nebo jako názorové stránce, ty svoje postoje. A vlastně až na konci studia byly jako hromadné výstavy a akademie, a nebo teda jenom klauzury. Takže tohle si myslím, že jako je dneska fajn, že studenti můžou během studia vystavovat, profesoři se. Je to vlastně součást toho studia dneska, ta výstavní činnost. Tehdy to opravdu se nedělo. Takže myslím si, že to nám asi, to by nám zase pomohlo tehdy, jo? Že to jako bylo, je to fajn dneska. Ale na druhou stranu jsme si toho ohromně vážili, že jsme tady, protože mnozí z nás se hlásili hodně let. Já jsem se taky hlásila na akademii 3 roky, ještě předtím jsem se hlásila na UMPRUM. A takže, když se nám to podařilo po těch nějakých x letech se dostat, tak vlastně jsme byli rádi, no, bylo to fajn. Tak mě tam nic nechybělo teda tehda. Ten život pro mě právě nezačal zrovna jako dobře, veselé. Hned po škole, teda můj manžel ještě studoval, ale už jsme si mysleli, že prostě se budeme věnovat výtvarnému umění. Ale jak to v životě chodí, přijdou i těžší chvilky a náš syn se narodil nemocný a já jsem se mu začala plně věnovat. Bylo to otázka jako srdeční onemocnění, takže to bylo vážné a svým způsobem jsem se svojí tvorbou skončila takovou tou veřejnou. Jo, pracovala jsem doma nebo věnovala jsem se tomu doma při té volné chvíli, ale nevystavovala jsem. Jo. No, nicméně můžu konstatovat, že právě jako zase na druhou stranu jsem vedla své dítě také k tvorbě a dneska je studentem akademie. Takže si myslím, že ten vklad jako sice nebyl jako řekněme společenský, ale byl zase v té rodině a tak nějak to bylo v pořádku.